Takže čau, tady je Mesa 101 z kanálu Antronitvařmení.cz a dnes tady máme menší tutoriál, jak si stáhnout hamači a jak se připojit na naše servery. Tak musíte, nebo můžete si ji stáhnout jak chcete, ale máme tady na našich stránkách máme odkaz. Takže popisek stránky vám dám do popisku a musíte si přejít na Steam odkazy. Teď si sjedete, najdete si, chcete si nainstalovat hamači, kliknete, rozjede se vám tato stránka stahuj.cz, táhnete si to. No, až se tady nastahovalo, můžete vidět, takže to ruším. Tak a teď taky šupnu, teď se taky přeneseme, otevřeme, tady to už můžeme zavřít. Tak a teď to máme, teď si vyberete, čeština tu není, takže necháte standardní angličtinu. Teď jsem to ztratil. Necháte standardní angličtinu. Přepnete next. Ano. Next. Ano. Teď počkáte, než se vám to nainstaluje. To chvílenku. Tak. Čekáme. Tak. Mezi tím si teda, co budeme chvílenku čekat, tak si na stránkách najedeme na hamači servery. A teď si tady najdeme nějaký server, který chcete. Vezmeme si třeba 2 nebo 3, tak teď si také kopírujete, 1, 2, 3, 4. Tak, teď jsme zpátky, já už jsem teda přihlášený, vidíte Mesa 101. Jestli tam teda, buď to se tam už máte váš účet, a nebo nemáte, tak se zaregistrujete, přihlásíte se, je to všechno zdarma. Dále dáte network, join an access network. Tak a teď zadáte ID, kterou jsme si okopírovali, a zadáte 1, 2, 3, 4. Dáte join. Vidíte, mám tady server 3. Já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, dejte like, dejte odběr. Pro víc, samozřejmě, bude mnohem víc tutoriálů na této stránky. Já se s vámi loučím. Zatím